se s demokratem Timem Walzem shodl třeba na nutnosti boje proti násilí páchanému střelnými zbraněmi. Dohadovali se naopak o klimatických změnách nebo o tom, který uchazeč o Bílý dům by prospěl americkému hospodářství. Ptám se vás, učitelé, sestry nebo řidiči, je snad spravedlivé, že každý rok platíte daně a Donald Trump neplatil žádné 15 let ani v posledním roce jako prezident? Právě to je špatně na tomto systému. Musíte předstírat, že Donald Trump nesnížil inflaci, i když ji samozřejmě snížil. A současně musíte bránit otřesné hospodářské výsledky Kamaly Harrisové. To kvůli nim si Američané nemohou dovolit benzín, potraviny a bydlení.